Konečně háj a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás už u třetího dílu našeho Let's Buildu ze hry Minecraft pro Xbox 360 a jak jsem minule říkal, tak jsem tady zasklil vršek, nebo to už jsem dělal minule. No každopádně vím, že jsem neudělal tu podlahu, kterou jsem dodělal a přidal jsem tam takhle pár barevných prvků, které tam byly jen tak na zkoušku, ale rozhodnul jsem se, že se mi líbí, tak je tam prostě nechám. Za kamerou jsem taky trošku tady si zarovnával tuhle tu část pouště, tahle ta vesnice po dešti se rovnat se zemí, ale ty vesničení o tom ještě nevědí a pokud možno, tak se to nedozvědí do té doby, dokud už nebude pozdě. A když jsem to tady zarovnával, tak se mnou hrálo pár hráčů. Jednalo se o vteřinku, já to tu mám napsaný o Woven Dust 10, který postavil tenhle ten pěkný hrad na kopci, čímž mi docela vyfouknul flek, protože tady jsem chtěl stavět já, ale já mu to nějak nevyčítám. Prostě zabral si hezký místo a musím uznat, že postavil zatím pěkný hrádeček. A druhý, kdo tady hrál, byl Kubíček 360 CZ, který postavil tenhle ten naprosto zbytečný nápis, ale když chtěl, tak proč ne, že? Sice tohle to není let's play, ale let's build, ale tak dobře, nevadí. No a my se pustíme do toho, co jsem už minule slíbil a předeslal, a to je, že si tady uděláme nějaký nahoře, že to nějak nadizajnujeme. Jo, a ještě jsem postavil za kamerou tady cestu a chtěl bych, aby všechny stavby, co tu jsou, byly spojené takovýhlema cestama. Mezi nimi budou samozřejmě ještě nějaké lampy a tak dál. Tady mi chybí, jak tak koukám torče, tak ji tam dáme. Tak, budeme teďko nahoru. A dáme sem plot. A dáme sem ten nedru, protože ten se mi dá lepší a z toho obyčejného budeme dělat právě jenom a pouze a jedině ten na nábytek, na ty stoly a takovýhle věci. To mám v plánu. Super. Prasata si právě vysypali pískoviště. Moc šikovný holky. Jsou to šikovný holky, proto to říkám. Musíme sem dát zábradlí, aby lidi, když prostě tady budou pařit na maximum, ale nechci ničit sklo, aby tady prostě se z toho nezrubali jak siroty. To by bylo docela smutný. Průměrná úmrtnost na rohlíkové party 60%. Někdo to přežene s pitím a konec. Oh, to by nebylo dobrý. Jinak dneska je 7. srpna, což je docela významný den, protože se hlasovalo o důvěře Rusnokově vládě. Naštěstí nedostal. Naštěstí to je docela s uvozovkama, protože stejně pan prezident Zeman nemusí jmenovat novou vládu, nebo takhle nemusí jmenovat novou vládu dost dlouho, respektive ústava mu neříká, kdyby ji měl jmenovat, takže se může stát, že prostě tady budeme mít na dost dlouho tak trošku bezvládí. No ale to je jedno. O politice se určitě bavit nechcete, kdyby jo, tak se ptejte, co vás zajímá, já vám rád odpovím. Asi v nějakým speciálním pořadu. Tak vezmeme si tady schůdky a vezmeme si ještě tyhle ty, jak se tomu nadává. Pak si vezmu obyč dřevo, vezmu si i tyhlety, ne, tyhlety si brát nebudu, vezmu si knihovny, pak si vezmu ještě lahvičky. Omlouvám se za menší střih, byl způsobený tím, že jsem měl na disku nedostatek místa, takže jsem je přerušil automaticky nahrávání, protože to mám nastavené na to, že když tam mám nějak 1 GB, tak se to prostě přeruší. Docela dobrý systém, musím uznat. Tamhle doplníme to, vzal jsem si jinak za tu vteřinu jsem si vzal jenom ty lahvičky s vodou, takže to jako nebyl žádný extra žádný extra mega výběr něčeho. Tak, vezmeme nějakž takž prostředek, což by mohlo být zhruba tady. Ne, jinak, uděláme to jinak. 4 prostřední bloky, takže prostředek. Tak jo, tak to budou 4 prostřední bloky, ale bude to takhle. Tak. Super, už aby se dali pokládat schody opačně, protože místo toho musím použít tady tohle ten blok, normálně dřevěný. Tak. To by bylo tohleto, takhle, šups, šups. Tak. Tak tohleto bude náš bar, který možná by stálo za to trochu vylepšit. A to o tyhle ty blbiny, kde to bude, teď to bude. Nejdřív bych se měl taky trochu seznámit s těma, že jo, kde se ty bloky nacházejí než. Jo, to bude vypadat dobře. To vypadá jak 3 pípy. Tak. Tak dáme na každou stranu teda jakože jednu pípu. Tak a kolem toho lahve, v uvozovkách lahve s tvrdým. Na míchání koktejlů, jo. A nebo ne. Děláme to takhle. Jasně, jasně, jasně. Jasně, Rohlíčku. Přece když se čepuje pivo, tak se nečepuje někde vzadu, ale čepuje se hezky na výčepu. 3. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Tak, to by bylo tohleto. Jipi, pěkný. Pěkný. Tak, teď kam dáme bazének. Bazének lomeno výřivku bychom mohli dát třeba sem do rohu. Jep, tohle se mi líbí. Tohle bude dobrý, tohle bude fajn. Tak, teď tam nalejeme vodu. Tak, tak, tak. A je to nekonečný zdroj? Super. Tak, a teď už zbývá jenom židla. Židla. Takhle mezi to dáme stolek. Kam jsem dal ty? To bude tady. Pressure plate. No, to se nechtěl. Máme to místo toho. Místo té lahvičky, protože tu stejně používat nebudem. Ale proč jsem si vzal redstone? To jsem taky jako se nepochopil, ale tak budíš. Bože můj, proč já jsem takovej? Puc. Aha, už ho mám. Dobře, no. Tak to jakože jsem se ztrapnil. Ta další stůl bude takhle. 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 Tyjo, teď já nevím, jestli tam dávat ty opěradla nebo nedávat ty opěradla. Takhle dáme stolek další. Škoda, že se nedává dávat bloky ještě šikmo, protože to by bylo úplně nejlepší. To by bylo úplně nejlepší, ale bohužel no. Tak. A ještě je škoda, že tady ještě nejsou ty, ty boční schody, protože by to vypadalo fakt dobře. Sem dáme takovou jakože sedačku pro vícero lidí, abychom navodili dojem sedačky. Tak tam dáme takhle opěradla. Puc. Vypadá to pěkně. Máme sem takový větší stoleček. Sice vypadá víc jak plot, ale tak nevadí. Komu by to také vadilo, že? Tak. Sem dáme teda ještě normálně jedné židle. Tuc, no to je trošku daleko. To by si ten zamilovaný pár, který se dává u tohoto storu co rok na jejich výročí, moc neužil. Tady je bazének, takže ještě sem dáme nějaký, sem dám ještě takhle sedačku teda. Jednu sem dám, druhou dám sem takhle do Elka. Tuc. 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 Sem hodím malý stoleček a sem hodím velký stoleček. Tak. Tuc. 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 Tak to mají rovnou i na jídlo a pití. Tak. Sem takhle dáme taneční parket. Dobře, nedáme. Ale to bych musel vyměnit strop, jako tady dole, ale to se mi nechce. Jo, tak ho uděláme vyvýšené, jasně, jasně. Dobrý nápad, Rohlíku. Ale dej tam tenhle ten, dej tam to světlý dřevo, to se tam bude hodit líp. Já vím, že to je jako zaházet strop, ale ze spoda, ale prostě tady se konají VIP party na tomhle patře, takže hold ti dole se musí s tím smířit. Tak, takhle taneční parket. A hodíme sem ještě nějaký torče. Po kolika je budeme dávat? Takže 1, 2, 3. Dáme na kraj. No to prostě jednoduše jenom na kraj ty torčky, protože jsem tak trošku ušlínej, se s tím nějak to, aha, stejně hrajeme na peaceful, takže se tady nic nespawne. To je jeden důvod. Druhý důvod je, i kdybychom hráli na nějakou vyšší obtížnost, tak na slabech se nic nespawne, na světle se nic nespawne, ve vodě se nic nespawne, na schodech, plotech a tak dále taky ne. Takže jediné místo, kde by se mohlo něco spawnout, je tady těchto těch pár bloků a to dost pochybuju, protože tam to ještě znemožníme tím, že tam dáme prostě takhle tohleto, aby to vypadalo jako deska. Tak. A je to. A je to. A je to. Tak. Tady nám vznikl celkem velký prostor, takže já jdu vymyslet, jdeme teď vymyslet nějak ty schody sem. Šup dolů, puf. Vezmeme si zpátky sklo, který jsme si tak neurvale vyhodili. A jdeme na to. Tak, sklo bude, by mělo být jako takhle. Udělám skleněný schody, sice budeme muset skákat, ale to je jedno. To je celkem jedno. Takže 2 schůdky. Máme lítání, takže ty schody jsou stejně úplně zbyteční, ale tak pro ten pocit, aby jsme si mohli odškrtnout, že tady prostě ty schody jsou, si to udělat můžeme. Tak. Vypneme tohleto. Jo, a tady je okraj bazénu, takže trošku se musíme krotit. Takže tady budou takhle 2, 3, 4. A cesta ven. Takhle se mi to líbí. A uděláme jenom takovýhle. Takhle z těch jednotlivých bloků. Protože to vypadá podle mě takový elegantnější a modernější. Tak. Hezký. Hezký, hezký. Oh, super. Hned jsem skočil do východu. Ho, šikovný. Tak, to by byly schody. A teď tady. Tady bude klasický rohový bar. Takže to uděláme. Místo knížek si tam představte flašky. Ne, já chci normální bloky. Block off. Sem dáme tyhle ty. Sem dáme tyhle ty bloky, ať to od toho trochu oddělíme od toho vrchního baráru. Stejně na tom bude ještě, jo, vlastně takhle. Tak. Dáme na to tyhle ty. Tady bude tenhle ten, tady bude takhle pípy dvě zase, takže máme někde u sebe, nebo nemáme u sebe, ale to nevadí, v základních blocích to není, furt nevím, furt si to nedokážu, nechápu, proč to je u kyblíku. Takže tady bude jedna pípa, tady bude druhá pípa. Vidíte to, jak se dokáže člověk vyblbnout i bez těch štěrpeků a dalších ptákovin. Tak to by bylo. Pěkný, šikovný, chytrý, hezký a tak dále. Tak. Chce to asi druhý parket taneční, tak ho uděláme hned pod tím prvním, aby se neřeklo. Tak. Škoda, že tady nejde udělat takový, že tady nejde udělat ještě koberce, který přibyly v 1.6.2, což je podle mě skvělý nápad, když chcete udělat nějakou ptákovinu. A tady by se rozhodně hodilo udělat taková ta disco podlaha, taková, co svítí různýma barvama v různou dobu, což by bylo hodně vtipný. Tak, to by bylo tady. U schodů asi neuděláme nic moc, uděláme tady zase pár těchto a házím tady ty židle. Ale hodí tam. Tak. No, hned u vchodu židle určitě nebude a hned u toho taky ne, takže to necháme takhle. U baru nic nebude, tady se bude prostě zóna na stání a tady bude... Jak to vypadá, když se to hodí do rohu takhle? No, vypadá to dost hloupě. No už aby přibyly ty rohový ty, protože v barech přece by měly být ty sedačky do toho, že do nějakého inteligentnějšího tvaru než je čtverec. Tak, vezmeme si další, no, nebo nejdřív rozházíme tyhle ty sedačky, to bude lepší. Jasně, já zapomněl, že vždycky jsou čelem ke mně. Duš, takhle. A duš. Tak já si vezmu ještě tyhle ty, jak se to nadává. Jak se to nadává, sakryš? No, ploty. Plot. A dáme ho místo bookshelfu. To byl hodně zajímavý stoleček. Tuc. Tuc. Rohlíkovi přišel e-mail. Tak a teď tam dáme operadla, aby byl celkově dokončen. Tak. Tady jsem jenom zahodil, z naprosto jasných důvodů. Takže počkat, tady jsem se rozhodl trochu vylepšit. Tak. No. Tak. No, nevím, jestli jsem to vylepšil, ale spíš jsem to zhoršil, takže to vylepším jinak. To vylepším, takže okraj zůstane stejný. To mohl by udělat slebový glowstone nebo něco takového, to bylo fajn. Že by tak. A líp to uděláme. Uděláme to líp, uděláme to takhle a takhle a tady bude ještě tohle a tím se nechá taková jakž tak. Ze spoda to svítí a je to. Tak už vím, co jsem chtěl ještě udělat. Jak udělat barovou židličku, aby byla trošku odlišná od toho. Aby vypadal plot a na tom slep. Blbě, protože by to bylo mnohem výš. Tak co by tam mohlo být jako barový židličky? Co tam dát? Jakože stolek. A ne. No tam budou barový křesílka. Se musí přežít. Hold Minecraft mi nedává takové možnosti, aby se dali udělat všechny mé skvělé nápady. A, ne, a tyhle ty tam dávat nebudu, protože bych je tam stejně nemohl dát ze všech stran. Takže jo. A chybí nám už jenom jedna věc. A to ke každému z hudebních, z těch parketů tanečních dát a dát tohleto. Tak, tohleto. Dáme to za ně, bude to vypadat líp. Tak doprostřed aspoň. Mám to i nahoru, kde máte vles nahoru. Tak. Teď něco napadlo. Takový jako chcete nedělavej taneční parket, běžte nahoru a zaplaťte si VIP. Krutost. Jo. A teď bych potřeboval ty music disky, takže si je tam naházím, už došel místo kromě bedny, jo, ale já nechci, tam dám po každý jiný. Běž pryč. Tak, šup. To bude pařba. To bude pařba, až vyjde nový update, budeme zapařit všichni, co budou, jsou tady na serveru. Dáme pařbu. Autosave, kde jsem si nevšiml. No a my natáčíme už přes 20 minut, takže za chvilku to budu muset stejně ukončit kvůli místu. Tak, naházíme sem ty disky. Tak. A mohl jsem si vzít víc, ale to je jedno. Tak, VIP bude mít o jednu skladbu navíc, co je? Proč nemůžu projít? No, hurá, díky. Samozřejmě, kdo si zaplatí VIP, na tom neprodělá. A nejdřív si můžu vzít ale ty disky. Tak. Ještě provedeme test run, tady uslyšíte jen vy, já ne, protože já mám vypnutý zvuk. Dobrý, určitě to funguje, můžeme si tu zatrsat, protože už se vsadím, že je tam ticho a já ještě udělám jednu malou úpravu a tady jsou, tady je torče, šups. A to, že to tady osvětlím takhle torčema. Tak ještě mi něco napadlo. Ještě mi napadlo docela dobrý nápad. A když už bar, tak bary mají nahoře takovou tu věc na skleničky, že? Takový ten stojánek, či jak to pojmenovat, tak to tam uděláme taky. Šup. To vypadá? Jo, podle mě to vůbec nevypadá špatně. Pokud jste někdo viděli seriál Cheers, tak to je úplně nejlepší seriál z hospodského prostředí na planetě Zemi. Tak to nasázíme všude. Jo, to se mi líbí. To je prostě perfektní. A náš vlastně první projekt bude naprosto vyčerpán a hotov. A příště bych se rád vrhnul teda na nějaký to náměstí, který bude zastupovat naše město. A bude se rozkládat tady na tom. Tak. Jo? Takže mějte se krásně, skládejte básně a Lord Rohlík se s váma loučí z našeho VIP bazénku.